Přátelé, hezký dobrý večer. Tak ten letošní rok už nám opravdu finišuje a myslím si, že dnešní příběh může mnohé rozhodnout. Jak to celé dopadne, tak to se buď dozvíme, nebo to bude jeden velký otazník, uvidíme. Každopádně příběh napsala Vanda a ta je tu s námi. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Vando, vy jste vdaná 11 let, tuším, že jo? 11 let, ano. 11 let. Jaký to je, já jsem se asi nikoho nikdy nezeptal, vzít si muže, který už má vlastně dospělého syna. Teď. Tenkrát to byl malý kluk, bylo mu 14, ale jaký to je pro takovou ženu, která je... Mně to vyhovuje, protože já sama děti neplánuju. Aha. Nechci děti. A takže mi docela vyhovovalo to, že jsem si našla staršího muže, který už syna má a další děti vlastně taky neplánuje. Jinými slovy, vás tím nebude obtěžovat. Tak. No, i tak se dá říct, ano. Tak. Já budu takový trošku vtěrka, ale proč neplánujete děti? Nechcete jako... Necítím se na to... Nechcete rodit? Nechci rodit, ale mně stačí ty děti si třeba půjčit, pohlídat, rozumím. Ale vrátit zpátky. Jasně. Nejlepší je být tetou, jak se říká. Taky ano. Tak. No dobře, tak to jsem teďka potrápil vás, ale vy jste tady úplně z jiného důvodu, protože my se budeme bavit o tom, co může rozhodnout vlastně oslavy Silvestra. Takhle to bývá. Ta vaše tradice, která je, ta je hezká, musím říct, na jedné straně, ale o mně je známo, že nejsem úplně návštěvovej typ. Takže malinko chápu i vašeho muže. Jo, ono je to prostě takový půl na půl, ale kdybych vás poprosil, ta tradice je prostě celou tu dobu takhle, co jste manžele, jak trávíte se? Ano, je to od začátku vlastně. Jak vy ho trávíte? Teda řekněte to vy, já to samozřejmě vím, ale... My se domlouváme vlastně s mou rodinou, mám dvě sestry, mámu, tetu a vlastně mého manžela, se kterým trávíme každoročně Silvestra v kruhu rodiny. Jasně. U vás doma teda? U nás doma je to, ano. No a mému muži se to přestalo líbit. A co tak najednou? Nevím. Já sama nevím, doma se o tom nebavíme, hádali jsme se, docela jsme se od sebe i odcizli. Takže se tak rozhodl a já ani nevím pořádně proč. To je zvláštní. No ale zas na druhé straně, a to je to B, plný dům lidí. Já vím, že na terase grillujete, přiznejme si, i když bude hezky, tak chladno trošku je. A jak to všechno zvládáte, takový ty věci, jako zima, chlad? My se hodně oblečeme. Aha. Vlastně na balkoně jenom grillujeme, potom jdeme i do tepla, takže nejsme pořád jenom v té zimě. Jo. Grog si uvaříme. To jsem chtěl slyšet, tak. Protože slovo grog váš muž teda skloňuje docela často. Mu se to moc nelíbí. On nerad potom víc pije a mně připadá, že celkově s námi nechce trávit čas, že ho to asi přestalo bavit. Nic se k tomu moc nevyjadřuje, takže nevím. Takže ta jeho přítomnost tady bude vlastně o tom, co vám se líbí a co jemu se nelíbí. A nechápete spíš ty věci, které se dějí teď, že se po tolika letech společného manželství nedokážete domluvit. Přesně tak. Pochopil jsem ano, to dobře. Ano, je to o to. Bezvadný. No a potom je tady ještě jedna bytost, kterou jsme vlastně nezmínili, to je Anička. To je přítelkyně vašeho nevlastního syna. Přesně tak, ano. Já si vždycky musím dávat pozor, abych někoho neurazil, ale jako říkám úmyslně nevlastního, jenom aby každý pochopil, o co se jedná, ale pro vás je to prostě David. Já ho beru i jako syna, my si rozumíme, nemáme spolu žádný problém. Jasně. Tak a teďka pojďme k tomu plánu. Jak to máte vlastně letos, protože vy se vlastně nehádáte skrz to, že vašemu muži se nelíbí úplně to vaše příbuzenstvo na terase, ale vy se hádáte skrz to, že on vymyslel jiný plán. A on vymyslel plán, že pojede se svým synem a s kamarády, říká na macháč. Na macháč. To jsem ani nevěděla teda. Aha, tak. On se mi o tom nezmínil, jak říkám, nebavíme se spolu o tom, spíš jsme se hádali docela. Teď dokonce. Takže teďka jsem prozradil něco, co on by vám možná řekl, až sem přijde. No, tak to doufám, že přijde. Já bych to ráda slyšela i od něj a hlavně mě zajímá, proč mi to neřekl. No, proč mi to vlastně zatajil nebo nechtěl mi to říct. Jinými slovy, on vás jenom zrazoval z toho, že vlastně nechce příbuzenstvo vaše, že jo? Na té terasce. A vy si dokážete představit, jako že nebudete trávit Silvestra s maminkou a s tetou a se sestrama a tak? Já s ním ten Silvestr trávit budu. Stůj, co stůj. Stůj, co stůj, ano.
Fakt, jo. Jo. Jste trošku generál doma, ne? Ne generál, ale je to taková tradice. I oni by určitě nechtěli o tohle přijít. Jo, tak, jasně. Jak říkám, plánujeme to vlastně těch 11 let i s tím manželem. Mm-hmm. A nemám důvod to měnit. Rozumím. No, ale zase, manželé jsou od toho, aby si promluvili, pokud mají nějaké nesrovnalosti, aby si to vysvětlili, aby si řekli, tak já mám takovýhle plán a ty máš takovýhle plán, pojďme udělat nějaký kompromis, poletíme na Mars. Já bych ráda s ním o tom mluvila, ale... Ale nejde to. Vždycky jsme se spíš pohádali, než si o tom promluvili. Takže máme takovou teď tichou domácnost. Jasně. Manžel začal spávat i na gauči. Takže, až takhle to máte? No, skrz Silvestra? Spíš skrz to, že už si nemáme spíš o tom ani co říct, nedokážeme se domluvit. Já vím, ale prvotina je, že se hádáte skrz Silvestra. To je jako, ještě jsem neslyšel, že by se manželství začalo rozpadat skrz jeden jediný den v roce. Možná je v tom něco víc, nevím, nechápu to. Milujete sama. Ho ještě? Miluji ho, i po 11 letech ano. Anička. Anička je tady a víte, co je zajímavé? Mí kolegové původně měli úmysl pozvat vaši maminku, ale nakonec od toho upustili, protože zjistili, že vlastně s Aničkou vy si strašně rozumíte. My jsme hodně velké kamarádky. To je bezvadný, když si vlastně tchýně sedne se svojí snachou a stanou se z nich kamarádky. To je takový... Na jedné straně je to nebezpečný pro ty vaše muže teda, ale to si dělám legraci. Ona je hodně mladá vlastně, takže i věkově nám to sedí, že si máme co říct, máme se o čem pobavit. Mladá holka, rozumíme si hodně. Je fajn. No, je fajn, každopádně to jsem řekl a teď jsem to zopakoval, protože je tady, to jsem chtěl říct. Aničko. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Mně se líbí, když řekne vaše, promiňte, že budu říkat tchýně, jako jo, ale skoro tchýně. Když řekne, že jste mladounka a tak dále, vy jste mladounka, ale přitom vypadáte tak jako dospělé, jako musím říct. Tak. Takže to máte v životě asi srovnaný všechno, protože ten váš vztah s Davidem, vlastně, to už je docela dlouhý. Vlastně, když spolu jsme 3 roky, tak bydlíme společně teprve nějakých 5 měsíců. Aha. Tedy i s Vandou, s jejím manželem, i David. A myslím, že nám to funguje velmi dobře, ten vztah. Máme spoustu společných zájmů. Jasně. Napadlo vás někdy, že budete bydlet pod jednou střechou s tchýní, skoro tchýní, že si budete takhle rozumět? Určitě nikdy. Vždycky jsem se toho bála strašně. Fakt? No pojďme k tomu vašemu vztahu. Plánujete vůbec jako třeba se vzít a děti a tak nebo něco? Tak o dětech jsme úplně ještě nemluvili. To je jako, že brzy. Já si myslím, že ještě ano, po 3 letech. Že... Jo, já myslím, ale já neříkám, že byste měli teď děti, ale jestli se bavíte, až nám bude 30, tak si pořídíme děti třeba. No, tak oba tu rodinu chceme. Jasně. Tak vám bude za chvíli 20, Davidovi je 25, takže vlastně ty věci v tom životě jdou trošku ruku v ruce s plány, protože víte, jak to je, čas běží. Právě, koružen. Tak. No ale teď mi řekněte něco o Davidovi, něco takového, jako prostě, když žena vypráví o svém muži. Je to vlastně ještě takový kluk, víceméně. Má rád modely aut, jo, což vlastně potom jsme našli v tom i společný koníček. Třeba letos v srpnu jsme strávili celý měsíc jako děti a hráli jsme si s auty na ovládání. Jasně. A takže vlastně jsme nějakým způsobem se takhle zabavovali. Takže ho podporuji v těch jeho koníčcích. A tatínek ho podporuje taky, jsem slyšel. Tatínek ho taky podporuje dost. Což se zase nelíbí, ale už mám mince úplně vždycky, že? To no. Jsem taky slyšel. Protože tam trávil hodně času. No, dá se říct dost času. Příliš a už čas. To přece jenom není malej kluk. Mně se líbí, že zase tráví čas se svým synem. To je hodně důležité určitě. Ale potom zase, když toho je už moc, tak je toho příliš. To, jasně, jsou to prostě 2 dospělí chlapi, už by se měli věnovat i jiným věcem než autíčkům. Tak, chápu to. Přesně tak. To jsem se vás teďka zastal. Děkuju. Tak. No. A vy té lásce, to se teda jenom tak zeptám, ale vy té lásce přejete. Vy jste ráda, že to tak je a chtěla byste, aby se mladí vzali a aby to prostě fungovalo. Jo, já jim to přeju. Dokážete si představit, že by třeba David přišel, že by se chtěl s Aničkou, promiňte teda, já vždycky vidím katastrofické věci, že by se s ní chtěl rozejít a řekl, mami, jako já přivedu jinou? Tak je to život, je to jeho volba. Já mu do toho zase nechci takhle mluvit, protože
sám si to vybral a nemyslím si, že kdyby se rozešli, že my bychom se spolu přestali bavit. Jasně. Takže bychom se pořád vídali a pořád bychom byli ty kamarádky. Já to prostě beru jenom tak, jak to lidi berou, protože když to tak vezmu, tak vy dvě si rozumíte opravdu natolik, že by vám to bylo líto oběma, na obou stranách. A ještě navíc to, že se přetrhají ty vazby. Ale to jsem zašel teďka někam úplně jinam a daleko a to nikomu nepřeju. Co vy a Silvestra? Jak budete trávit Silvestra? Schválně zítra. Tak my ho budeme trávit dohromady, jestli to tedy vyjde podle těch plánů. Asi to nevíde, to vám chci jenom říct. Já jsem to tady už naznačil a myslím si, že jestli každý půjde hlavou proti zdi, tak budete měnit plány ještě teď okamžitě tady ve studiu. Tak nějaký náhradní plány tam určitě potom jsou, aha, ale doufáme v to, že se to nějakým způsobem vyřeší a že pánové usoudí, že ta tradice by se neměla porušovat a že budeme nějakým způsobem společně na ten nový rok. My jsme vás to nechali celý prostě poslouchat, abyste byla v obraze, jak se ty věci mají, protože teď přijde váš skorotchán, váš muž, Vladimír. To už se tak neusmíváte. Ne. Ne. Proč? Zamrzelo mě to. Hodně mě to zamrzelo, že to se mnou nedokáže spíš řešit. Ani ne to, že by tam nechtěl být s námi, i když to mě taky docela mrzí, ale spíš to, že mi neřekne, neřekne mi proč, nechce to se mnou řešit. Prostě vyhýbá se tomu. Třeba jsem si to vymyslel. Já si to poslechnu od ní. Slyšíme. No nevymyslel. Nevymyslel jsem si to. On to opravdu řekl a má takový plán. Ale na druhé straně říká, že vám to naznačoval, že byste to měla pochopit, jako a tak. Tak já ho za chvíli samozřejmě pozvu, ale zajímá mě to, co říkala teďka Anna, jako i náhradní plán, vy máte nějaký náhradní plán, když to nevíde, jako protože může být grilovačka bez chlapů, nebo něco, nebo já nevím, nebo nějaký jiný donucovací prostředky. No já jsem o tom uvažovala a rozhodla jsem se, že pokud zatím bude stát i nadále, tak že bychom ten Silvestr nakonec mohli strávit trošku jinak. Jako vy a vaše rodina, tak ano, to myslím, sestry. Ano, ano, ano. Jasně, tak. Jasně. No, že bychom se vydali na plavbu lodí. Jasně. Takže by to bylo super. Jiné. Plavba lodí. Abych jela s nima na ten mácháč. Aha. A s tím oni počítají, nebo? No, to vlastně nevíte, protože to ještě jakože ani pořádně nevíte. No, já si myslím, že bude asi ten nejlepší okamžik pozvat vašeho muže. Tam bych začal. Vladimír. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Tak se posaďte. Já se musím na začátku omluvit, že jsem provalil to, co jste mi říkal. Já myslel, že to je jako hotová věc s tím macháčem. Co myslíte? No macháč, já jsem to tady tak jakože propálil. No tak macháč jako, ne, teritorium nepadlo, ale o tom, že jsou jiný varianty, to o tom jsme se bavili už. Jasně. Takže vy jste nevěděla místo, ale věděla jste záměr. Ne, tak úplně. Spíš asi jsem to nepochopila úplně tak docela. Protože si mi to naznačil možná, ale nerozvedlo si to víc. Jste zase naštvaná. Jste nebyl naštvaný? Byl. Byl bych naštvaný, no. Byl bych naštvaný. Pojďme k teďka nechte to, co jste chtěla říct, hlavně to nezapomeňte. Ale no. vrátím se zpátky. 11 let jste spolu. 11 let nějakým způsobem trávíte Silvestra. Ano. 11 let, vy jste řekl, můžu teďka říkat ty věci tak, jak jste to říkal? Určitě. 11 let trpím a je to voprus, protože mám kolem sebe plno ženských, on to řekl takhle, ženských, kdy do sebe musí lít grok za grogem, aby v 9 to vydržel. To je to tak? Řekl. Je to tak. Takže v 9 jste vlastně už namol z těch čajíčků a... No já jsem namol vlastně proto, abych to... Vydržel. Abych to zvládnul. Jo, že a v podstatě nemám ani jiný cíl. Ten den, ten večer, samý ženský, okolo mě rodinu, kterou vídám 11 let stejný scénář. No, teď teda se k tomu přidává ještě Anička. No, přidává, nepřidává, to bych nechal chviličku ještě stranou, ale Anička má svůj plán trošku, ale... Proč ta změna? Tomu nerozumím. 11 let jste to vydržel, to se nedá vydržet jeden den po 12, nebo
pak po 13. po 20. Jako bavíme se o jednom dni, Vladimíre, to je... Já rozumím. No. Rozumím, ale... Ale? Ale prostě je to natolik fádní a nezajímavý pro mě a to bych radši neslavil. To bych radši neslavil, ale vzhledem k tomu, že já jsem vlastně za celou dobu manželství neměl příležitost oslavit ten Silvestr s někým jiným, se svými kamarády, se synem, ano, ale prostě už je toho moc, no. Prostě už nechcete. Už ne. Je to tak, že si člověk řekne, no, a teď už fakt jako nechci. No, prostě nechci. Teď už prostě ne. A dobře, já bych toto pochopil. A teď se ptám, proč ale potom musíte být na gauči, nebo proč se rozhodnete, že spíte na gauči, proč se hádáte skrz to, proč prostě jako nepřesvědčíte vaši ženu, teda, aby jela s vámi? No. Nebo vy ji tam nechcete takhle? Ten plán je takovej, ano, že by to byla pánská jízda. Takže nechceme je možná silné slovo, ale takhle jsme to plánovali, takhle to plánujeme. A my jsme se párkrát do debaty o Silvestru dostali, ale v podstatě pokaždé u toho byla Anička. A ten dvojblok žen mě jaksi nepustil ani k tomu, abych nějakým způsobem vyargumentoval moje důvody a v podstatě to velmi brzo skončilo hádkou a... A nejednou. A nejednou. A ta jedna byla tak velká, že jste se rozhodli, že budete spát na gauči? Přesně tak. Přesně tak. A to za to stojí ten Silvestr? Možná za to nestojí Silvestr, ale nějaká moje svoboda. Jo, takhle. Takže je to principiální záležitost. Je to principiální záležitost. Mhm. Že teďka zakáže Silvestra a potom ano, bude zakázat pořád. Vy jste taková? To by se přece stalo za těch 11 let víckrát už. My jsme se nikdy víc nehádali a no. Neznamená, že když se pohádáme na Silvestra, že se budeme hádat, nebo o téma Silvestra, že se budeme hádat přece. Já to tak vnímám. Já to tak cítím, že mluvili jsme o tom xkrát, že pro mě ten Silvestr není vlastně Silvestrem, ale je to prostě zábava vaší rodiny. A já, pro mě to zábava není. A Silvestr si představuju jako zábavu. No a nejde udělat to, co mají mnohé rodiny a týká se to různých svátků, různých oslav a já nevím co všechno, že prostě jednou se vyjde vstříc tomu, po druhý tomu a já teď řeknu možná takovou jako blbou věc, ale teď je přece úplně jedno, jestli tam vlastně v principu je nebo není. A nechci se ho zastávat, ale jestliže je v 9 na mol, tak vám stejně někde usne a stejně ho pak budíte na půlnoc, aby si s váma připil a stejně je utrápený a stejně ho to nebaví. Tak já si jenom jako říkám, jestli není lepší si dát pusu 30. a potom se potkat zase 1. jako... No já hlavně nechápu, že to 11 let vydržel a teď najednou z ničeho nic prostě nemůže. To se můžu divit s vámi. To je prostě pravda. Ano, kdyby s tím přišel už třeba po 3 letech. Jako, tak někdy ten džbán přeteče, že jo? Někdy prostě ta sklenice se přeplní a to je tenhle ten okamžik, no. Mm-hmm. Teď prostě už to takhle má. Teď najednou jsi se rozhodl prostě, že nechci s náma trávit Silvestra. Není to najednou, samozřejmě ty představy o tom Silvestru jsem měl již několikrát, ale prostě teď je to tak silný, že už opravdu se mi nechce tohleto absolvovat. A váš syn? Můj syn pojede s náma. Teda doufám, že pojede s náma. Jsme takhle dohodnutí. Jasně. Protože my, když jsme tady začali skloňovat to téma, který já jsem teda propálil, ten macháč a tak, tak jako je tady jedna mladá žena, která má si taky svoje představy o Silvestru a myslím si, že si je už tak nějak jako poopravila, upravila. Takže vy vlastně ani nevíte, jestli váš syn chce jít s vámi nebo nechce. Já vím, že chce. Chce. Se mnou. Ale záleží teda, jestli se rozhodne. Ano. Tak. A co bude s Aničkou? Pojede i s Aničkou? Neskazí vám tam Anička tu atmosféru, tak, že jsou spolu? Vzhledem k tomu, že je to pánská jízda, tak teda úvaha o tom, že pojede Anička, žádná nebyla. Já aspoň jsem se to nedoslechl, nevím o tom. A Anička tady teďka jako prohlásila před chvílí, tak já pojedu na ten macháč. Já myslela tím, že spolu
vlastně trávíme veškerý čas, všechny aktivity děláme spolu, no, vlastně všechno, tak jsem myslela, že i ten Silvestr strávíme taky spolu. I když tam taky padly ty náznaky, že to bude pánská jízda a tak dále. Jasně, jasně. Pořád jsem jako doufala, že nějakým způsobem si řekneme, jak to bude. A že se mě ani vlastně neptali, jestli mám nějaký jiný plán, nemám nějaký jiný plán. No tak třeba bere automaticky to, že budete s rodinou. Že budu asi s Vandou. A... Protože si tak nějak jako vyhovujete a štěbetáte. A tak, jako jestli to tak bude. No, já nevím. Tak každopádně vím, že David přijde, to vám chci jenom říct. A nějak se ani nezdráhal, že by nechtěl přijít, tak to je pro mě třeba vždycky takový to příjemný překvapení. Tak na jedné straně tady vidím jednu hodně naštvanou ženu. To musím říct, teda z vás to jenom tak jako tryska. Se mi nedivte. Ale tak já se nedivím nikomu. Já zase, jestli mám být spravedlivý, tak musím říct, že vás na jedné straně chápu, na druhé straně ale chápu i vašeho muže. Spíš mě mrzí a překvapuje, že si ty věci nedokážete tak nějak říct jako jinak a fakt jste dospělí. A teď řeknu hloupost, ale vy nemáte malý děti, že byste si museli říct a kvůli dětem nebo něco. Ne, vy prostě... Ale zase, rozumím tomu, je to poslední den v roce, principiálně chtějí být lidé spolu a u vás se to malinko bortí. Jste si postavili hlavu a just musí jet. No, takhle se to vyhrotilo momentálně, no. A není fajn udělat třeba krok zpátky? A plánovat to třeba až na příští rok? Tak v mém případě to fajn není. Já tentokrát si zatím stojím. To teda nechápu, ale... Že tak z ničeho nic, neřekl jsi mi to před rokem, prostě letos a musí to být pod tvým, nechci se mnou o tom víc bavit, radši se dá dáme. To se mění, že jo, to ne, že by znova opakuju, není to poprvé, co mě to napadlo. Ano, je pravda, že jsem o tom poprvé mluvil, ale to, že bych ten nápad neměl, že by mě ten Silvestr bavil s tvojí rodinou, nebo. Snad je to naše rodina a hlavně nechápu, že tam taháš i Davida, snad si mohl vědět, že bude chtít trávit Silvestr s Aničkou. Tak já jsem Davida přímo netahal, já jsem mu to nabídnul. No já vím, ale on zase, přiznejme si, jako asi nechce tátovi dát košem. Takže vy jste ho dostal vlastně do prekérní situace. On by teda, jestli to chápu dobře, raději zůstal za Ničkou, ale protože táta ho pozval, tak je hloupý říct nepojedu. Já si myslím, že ne. David to přivítal jako velmi, řeknu radostně, tak je to možná málo. Vašte slova, tak... protože to bude muset vysvětlovat Aničce. Davidovi se to líbilo. Každopádně já jsem mu to nabídl, do ničeho jsem ho nenutil, nikam jsem ho netlačil, ale yes. David byl pro. Yes. Jsem na to zvědavá. A můžu jenom vědět, jak se tváří manželky vašich kamarádů? Jakože... To můžete, ale asi se to nedozvíte ode mě, protože já to úplně nevím. Ale jenom od kterých vím, tak s tím nemají žádný problém. Takže jediný problém máte vy. Neznám u všech tu situaci v rodině, ale u těch dvou, tří, o kterých vím, tak s tím problém nemají. Dobře. Tak víte co? Mohl bych vám položit ještě pár otázek, které si nechám na pozdější dobu, pozvu vašeho syna, vašeho přítele, Davida. Davida. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte si. No, asi byste měli sedět spíš spolu, že jo? Tak my jsme si vás tak rozdělili trošku. Ono to je jistější, protože zase na druhé straně máma, táta by vedle sebe dneska asi úplně nevydrželi. Oni jsou zvyklí na oddělený pokoje, ložnice a tak dál. Nemrzí vás to? Tak mrzí, ale co s tím nadělám, je to jejich věc, no. Tak bydlíte pod jednou střechou, musí to být trošku na palici. Tak na palici to je, ale do toho jim kecat nebudu. Každý má vlastně svůj život, tak ať podle toho jede, no. Rozumím. Vy chcete jít na mácháč? Chci, táta mi to navrhl a chci. Fakt, jo? Jakože vás to tak jako láká, že to bude změna. Bude to změna, protože vlastně ten Silvestr je furt stejný, 11 let. A je to takový prostě klišé, jo, furt je to stejný. Víte, na co,
co přijde, co bude, ty groky. Tak teď... Grilluje to? Ale fajn, tak grilluje mají přes léto, že jo? Já. Jo, to je... Je to prostě furt stejný právě, že... Na druhé straně Silvestr je úplně obyčejný den. Teď jsem to chtěl říct. Úplně normální den. Tak proč jste nejel na Macháč třeba v listopadu? Táta mi to navrhl až teď. Že pojedem na Silvestra. Je to připadne vždycky jako truc na truc. A když jste chtěl plánovat toho Silvestra se svojí přítelkyní, teda jenom se chci jako pobavit se, protože myslím si, že tady jsou všichni trošku jako Alenka v říši divů, že vědí, že se něco chystá, ale nevědí, co se chystá, nevědí, v jaký módu se to chystá. Já se přiznám k tomu, že samozřejmě už teďka všichni víme, že teda s Aničkou asi moc nepočítáte na Silvestra. Tak má to být pánská jízda, tak bohužel. To jsem slyšel už několikrát, jasně. Tak. Jako bez bab, že? S prominutím. Bez bab. No, že těch Silvestrů jsme spolu ještě tolik netrávili a ty najednou se rozhodne, že nějaká pánská jízda a já budu jako sedět doma, nebo... No, tak je to, no to je, jak říkal tady pan Musil, prostě je to normální den, tak jako kdyby jsme jeli třeba, já nevím, 20. tak to by ti nevadilo? A že jste na ten Macháč jeli třeba i v létě, tam se spíš jezdí v létě, ne, než v zimě. Tak chtěli jsme je teď. Chtěli jsme tam zjistit, ať víme, jak je to prostě i v zimě. Mhm. Aha. No, tam prostě nic není. Víte, já bych se ničemu nedivil, protože vy máte práci, že docela cestujete a jako není to tak, že byste každý večer úplně trávil doma a to je právě spíš takový, jako že lidi si řeknou, že na toho Silvestra chtějí být asi spolu. To já zase chápu Aničku. Vy jste v koutku duše teda počítal spíš s tím, že Anička zůstane s Vandou, protože jestli si oni tak nějak jakože holdují společným tématům během roku, tak že budou i na Silvestra fungovat. Tak fungují teda ty 3 roky, co jsme spolu. Jasně. Myslím, že by mohli. No. A teď, co jsem teda slyšel, tak taky, co si plánuju. Tak to je jenom takový ten plán B, jako s tou lodí. To jsem se k tomu ještě vůbec vlastně nevrátil. To jako, že byste fakt jeli jako po Vltavě? No, nebo napadlo mě to. Mm-hmm. Protože ustupovat nebudu. Stojím za tím, že spolu chceme ten Silvestr trávit tak každoročně, ale když teda nesouhlasíš, tak my pojedeme teda lodí po Vltavě s holkama a užijeme to jinak bez tebe. Tak vy pojedete na Vltavu a my pojedeme na Macháč. Ale přece se nemohu. Na Vltavu nepojedu, ale. Prosím? Já na žádnou Vltavu nepojedu, ta plavba se jmenuje plavba pro nezadané, protože bych tam jela, když jsem s tebou. To jsem chtěla říct, stále. Platba pro nezadané. Rozhodla jsem se tak, nelíbí se mi tvoje chování, chováš se tak, jako kdyby jsme spolu ani nebyli. Žijeme stejně oddělení, ty jsi na gauči. Teda jako, to kvůli tomu, že já pojedu jednou na Silvestra s chlapama. Tak ty se budeš na lodi na Silvestra seznamovat. To je primárně akce pro, jak sama říkáš, nezadaný, nebo ty to neříkáš, Anička to říká nezadaný. Takže se tam budeš seznamovat, takže ty jdeš se na Silvestra seznamovat. Prostě jsem si našla náhradní plán, když ty se mnou ten čas trávit nechceš. Spolu ani skoro nemluvíme, prostě neřešíme spolu vůbec nic. Tak jsem si našla jiné řešení. Ty ta tělo tak ať tam jdou a my pojedeme, my si užijem Macháč. No já tam chodila, já to takhle nevidím teda. Tak proč by já v tom problém nevidím, tak mi pojedeme na Macháč a vy seďte prostě na Vltavu. A to by to nevadí, jako, tam jsou nezadaní. Na Vltavu by mi taky nevadilo, ale vadí mi, že to je akce pro nezadaný, což je samozřejmě, tam se lidi chodí seznamovat. No, a ty ani potom nezměníš názor, že bys třeba řekl, že teda dobře, že budeš s náma ten čas trávit. Teď úplně jedno a... Teď nevím, teď mě jsem zaskočený. Ale každopádně prostě to je hodně silný. Mám se seznamovat na Macháči teda jako odvetu? Tak buví, co tam jdeš vůbec dělat, že? Tam jedeme s klukama, Davidem. To jako myslíš vážně, že bych měla jít na nějakou plavbu lodí pro nezadané, jsem zadaná? Proč bys nemohla? Tak já ti snad věřím. Z toho názvu to vyplývá asi, ne? Ale tak ti snad věřím, ne? Tak vím, že bys mě nepodvedla, nebo to, tak se tam seznámím, že potkáš nový lidi. A není tak lepší teda, že na ten Macháč nepojedete teda, že si to vyřešíte a pojedete třeba za rok, jakože? Já Macháč prostě nechci rušit. Počkejte, vy ho nechcete rušit, nebo táta ho nechce rušit? Ho nechce rušit. Já se v tom teďka jako ztrácím, jako mně to připadne, že vy jste to synovi nabídl, ale syn na tom trvá víc než vy, teda, jako nevím. Ne, já jsem teď ještě pořád trošku jako pod vlivem té informace, kterou jsem se teď dozvěděl. Říkejme tomu překvapení. No.
Ale překvapení je tady na všech frontách. Já se teda zase jednou musím omluvit, ale já jsem vlastně jedno překvapení propálil hned na začátku a vaše žena byla v tu chvíli hodně překvapená, že mluvím o Macháči. Tak to je moje chyba, to uznávám. Ale můžu se tvářit úplně stejně jako ty. Taky jsem z toho byla překvapená a nechápu to, že máš náhradní plány. Že jsi to musel taky plánovat asi dřív, ještě k tomu jste nabídl Davidovi. Takže jste to tak asi... jistě, že jsem to plánoval dřív, že jsme to plánovali dřív, ale a tak to jsem vysvětloval ty okolnosti, kvůli kterým jsme se v podstatě nedostali k tomu ani, kde to bude. S kým to bude, to už jsem naznačoval, že to bude, že to je pánská jízda, že to jsou kamarádi, který znáš. My tam nemáme, prostě chcem tam jet. Já v tom nevidím problém. No. A co bys dělal, kdyby Anička tam třeba někoho našla? Když je to takový risk pro tebe. Jako by si jde na té lodi. No. Tak si tam někoho najde. No, to máte takhle jednoduchý, jako v té hlavě. Tak když si tam někoho najde, tak si tam někoho najde. Chlapi, já mám jeden takový problém. Já jsem říkal, že na vás budu mít několik otázek. A já to teďka vezmu jenom zhruba. Já nevím, s kým vším jedete teda na tu pánskou jízdu, když to tak budu říkat. Ale předpokládám, že jedou i vaši dva nejbližší přátelé. S jedním pracujete navíc. Ano. A jeden je váš skoro soused, on bydlí ve stejné ulici. Já mám takový malý problém. A to? No, nechci říct, že jsme je sem zvali, to vůbec ne, ale když se podívám na jejich sociální sítě, tak ten váš kolega, se kterým pracujete, tak je na horách ve Švýcarsku a vrací se 6. ledna. Jindra? Ano. A ten váš skoro soused, který je, tak je na Moravě a vrací se až po novém roce. Mají to tam vybrandovaný fotkama s rodinou, je tam napsaný... Tak to nevím, my jsme jednoznačně dohodnutí, že ten Macháč jedeme na Silvestra, že tam odjíždíme. A to asi úplně s nima dvěma teda jako neklapne. No to je pro mě nová informace v tuto chvíli. Tak to je nějaký divný plán, ale teda potom... No... Co, teďka hledáte nějaký slova, nebo já? Přemýšlím, jak to, že to nevím, jak to, že jsem se takovou zásadní informaci já nedozvěděl. To já si říkám taky, jak to, že to ví Musil a nevíte to. Jak to, že to ví Musil, no. Ne, to není detektivní kancelář. Ale nejsme, ale tak mý kolegové jsou Šťourové, tak to je všeobecně známý. A jako to je první, co vás prostě napadne, když se podíváte, tak jako si řeknete, kdo tam asi pojede. A tak jako my jsme prostě normálně zvědaví. Teď jste mohl chlapi podržet a nemusel se to říkat. A v čem podržete? No počkejte, ale v čem teďka podržete? Jako, jde o vás a o tátu a vy spolu jedete. Tak já jsem se jenom ptal, že nevím, kdo přesně jede. A táta mohl taky jako úplně v klidu teďka říct, ale zrovna tady ti dva s náma jet neměli. Mohlo. Takže táta se vlastně chytil. Táta se chytil trošku na... Neskoušíme nic, s klukama jsem byl jasně dohodnutý. Tohle je znova opakuju informace, kterou já nemám. Ale taky jak podržet, v čem podržet? No, den předtím, no. No tak, hele, já si myslím, že aby byl klid v rodinách, ve dvou, když to tak budu říkat, nebylo by fakt lepší odpískat ten Macháč, jako prostě tak vy zůstanete s Aničkou, uděláte si Silvestra po svém, nebudete muset grilovat s vašima a tak, a táta ten bude s mámou po 12. No. To už já nechci prostě. Proč to já už to tak nechci. Jako co nechcete, jako... Být za Aničkou na Silvestra. Prosím. A proč nechcete být za Aničkou na Silvestra? Protože, nevím, no. Nechci to řešit, ale prostě už tě nemám rád, no. A to jsi zjistil kdy, jako? Už to vím chvílu. Jakou chvílu? Tak chvílu. Jako myslíte ten jako půl říkáš... rok, co jezdíte na služební cesty? Když už jsme ta detektivní kancelář. Ano, ten půl rok. Půl roku? Davide. A co tím jako teď myslíte? Já si myslím, že by vám to David mohl říct sám, teda když už jsme u toho. Ono vůbec totiž nejde, jestli se nemýlím, o tatínkův návrh. Tak. Nebylo to naopak? Poprosit tátu, aby vymyslel Macháč? Je to tak, no. Je to z mojí hlavy a prostě na Macháč to je proto, protože tam má tam být kamarádka. Jedna. Kamarádka? Ano. Jo, kamarádka. A není to něco víc než kamarádka? Ne, je to jenom kamarádka. Zatím jenom kamarádka. Zatím, aha. Prostě tebe už... Nechtěl jsem to tady řešit, bohužel. Pan
musel detektivní kancelář být víc. A... Já nejsem detektivní kancelář. A teď už půl roku jako se scházíš s nějakou tvojí kamarádkou a teď mi to tady jako jen tak říkáš, že už se mnou nechceš být na Silvestra, že budeš radši s kamarádkou, že už mě nemáš rád, že jsi to zjistil najednou. Promiň, nechtěl jsem ti to říct, promiň. Prostě tady. Aha. Promiň. Ano, je to tak, prostě už tobě nic necítím. Ach jo. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Je úplně špatně ale... to normálně. Ne, a ty jsi o tom celou dobu prostě... věděl? Ty jsi o tom věděl a kryl si ho ještě. Věděl jsem to, no. Dělali jste jako na mě komedii celou dobu, že je všechno v pořádku, zalitý sluncem, že pojedete jenom na Silvestra na mákač a pak to bude to musela vidět teď už, že to nebylo no. Zalitý sluncem. A i to normálně fungovalo, ještě ty tvoje aktivity, to si myslíš všechno ty, s tebou že to fungovalo? To si myslíš ty, že to fungovalo, prostě pro mě už to nefungovalo. Pro mě se to vytratilo. Vytratilo. Ty to teda neřekl. Já jsem mi to chtěl říct. A ty jsem si mě nastěhuješ, ale ty si s ní jsi půl roku, se s ní scházíš a před 5 měsíci jsi mě nastěhoval k tobě domů, nebo k vám domů. To už si musel vědět, nebo to tak jste měli teprve začátek. Tak já jsem myslel, že se to spraví. Já ti říkám, že to byla jenom kamarádka. Je to kamarádka ještě? Jo. Pořád je to jenom kamarádka. Takže tomu mám rozumět tak, že jste jel na služební cestu a protože jste obchodní zástupce, tak jste prostě v jednom obchůdku objevil jednu slečnu a proto se ty vaše služební cesty směřovaly pořád do toho stejného obchůdku. Přesně tak. Přesně tak to bylo. To seš teda chlap, že to nemůžeš přiznat hned. Nevěděl jsem, jak ti to mám prostě říct, jo, chápeš to? Já jsem tě nechtěl zranit. Tak jako to mi to tady říkáš teď ještě před celým národem. V televizi ještě mi to tady říkáš. Místo, abys mi to řekl normálně doma. Nevěděl jsem je prostě, fakt normálně z tebe zle. Bohužel. No. Takže táta vás vlastně chtěl podržet. Táta mě chtěl podržet, prostě ten za nic nemůže, nezlob se na něho. Takže nejde o to, že nechceš trávit čas s mou rodinou, ale jde o to, aby si kryl Davida? No tak ty důvody jsou oba. Ten hlavní je David, ano. A jeho novej vztah. A to by to nevadí? Naopak. Mně... Já jsem to Davidovi ze začátku říkal, že s Aničkou prostě nemám úplně jako... Není to pro Davida podle mě optimální partnerka. Jako bys pro něj dost dobrá, pro Boha. Ne dost dobrá, to jsem neřekl, ale říkám, ty seš, Aničko, taková podajná. Mně se zdá, že David vedle tebe zakrňuje, že prostě mně se to nelíbilo. A teď ten novej vztah se mi zná lepší. Se to nelíbilo. A není to Davida život? Aby David si to nějakým způsobem určoval? Je to Davida učoval, život, samozřejmě, ale když mě o to požádal, tak jako prostě jsem si svýmu synovi jsem vyhověl samozřejmě. Takže lžeš všem ostatním pro to, aby si kryl Davida, když se tam bude tahat s nějakou cizí holkou? Já se s ní netahám. Ne, a co děláš? Netahám se s ní. Ne, a když teda jezdíš na ty služební cesty, které vlastně ve finále nejsou služební cesty, chodíme prostě jenom na večeře. Na večeře. Nic no, mezi náma zatím taháš. To není tahání. Ty, tak si taky někoho pozvi. Jsi měla někoho pozvat a jít na večeře. To je na tom, na tom prostě nic není. Ale to snad přece chodí, ale v životě aby ne. Aby si zval kamarádky na večeře a Aničce to zatajoval. Nebude bourat vztah, když vlastně ne, když nemá ještě jasno, jak on to sám nemá uspořádaný. Jo, a proto si mě nastěhoval k vám domů. Ale víte, jak to je, člověk jako někdy proč? Něco zamýšlí a ono se to může změnit. A Aničko, já chci říct jednu věc, která je pro mě podstatná. A ona tak nějak v mým podvědomí koluje celou tu dobu, protože David o vás nemluvil vůbec škaredě. Váš skoro tchán, teď už spíš bývalý, taky ne, ale je fakt, dámy, si rozumíte spolu. Vy dvě si rozumíte spolu. Ale ono je důležité, aby vy jste si rozuměla se svým manželem a vy se svým Davidem. Já myslela, že to funguje. Někdy člověk myslí, ale je to jinak. Evidentně. No, na každý pád. Hodně štěstí. Zamotal jste si to. Musím se vymotat. Hodně štěstí, no vy taky. Vy jste začala kličkovat, ale už to potom moc nešlo. Aničko, hodně štěstí. Ať je to jakkoliv. Nebuďte naštvaná. No to jsem naštvaná. Ale ti říkám, on za to nemůže. On za to nemůže, ty za to hodně můžeš štěstí. Za všechno jako... Chtěl jsem popřát hezkého Silvestra, to se v tuto chvíli úplně nehodí, teda alespoň u nich. Každopádně, až dnes půjdete spát, tak se zítra probuďte tou správnou nohou. Zkuste si vytvořit náladu a partu lidí kolem sebe, po kterých toužíte a které máte rádi. A nebo zůstaňte prostě jenom doma, v klidu s tím, koho máte rád nebo ráda. Tak přátelé, dobrou nohou do toho posledního dne v roce. Mějte se hezky.
nemusíš lhát. Půl roku, ano.